Zdravá Kristýna Voráčková, Rikia, dětský spolek Equipol, připraví se Pavlína Janoušová, Darina Koptová. Výsledek Terezy Drábečkové, s koněm Andromeda 6, parkour zajeli v čase 89,74, 5 trestných bodů za překročení stanoveného času, 4 na překážkách, celkem 9 trestných bodů. Zatoj číslo 33, Pavlína Janoušová, Playing Boys, Stáj Tesárek, připraví se Darina Koptová, Barbora Piávková. Výsledek Kristýny Voráčkové, Skoně Vrychia, parku zajeli bezchybně v čase 60, 6,19.